Den. Mluví k vám Anna Dvořáková. Chci vás upozornit na velké studené vánice na horách v Krkonoších. Chci vás upozornit, že tyto vánice nejsou dobré na lyžování pro moderní lidi, kteří chtějí mít vše, samozřejmě, jak si to udělají doma, že? Gely a tak, protože gely jdou z vlasů dolů a led vytvoří nové účesy. Je to samozřejmě na jednu stranu zajímavé, ale na druhou, podívejte se na mě. Dobře, ještě jednou zopakuji, že se jmenuji Anna Dvořáková a jsem z prváku církeváku. Jsme na horách a už máme průser. Prej pojedem domů. A co se udělala Aničko, že máte průser? Jo, kdyby jenom já. Ona ještě Střiaková a Hunešová. A co dělali? A teplej, vole. A teplej. No, lezli jsme na střechu, ne? Jsme přece normální, zvědaví děti. Ale kdo by to mohl pochopit? Paní Eliška určitě, ne? To je pro dnešek vše a další informace přijdou zítra. Naschledanou. Klapka.